pohodě, počkej, to budeme muset mít nůžky. Asi mě nůžky, no. Řekni mamce, ať ti dá nůžky. Nebo babičce. To je nějaká knížka nebo co, jo? Nůžka, děda Milan. Děda Milan. Jseš to dědovi Milanovi? Řekni. Yeah. Tamhle sedí děda. Můžeš mu to rozbalit, jo? Ale tady, jo? Pojď. Vedle maminky. Řekni. Ty jsi... Yeah. No. Rozbalíme to. Nůžky. Mám to rozstříhnout? Teď? O to? Je, tak se ještě podíváme. Nebo mi to rozbalíš? Páni. Zase oprejská manikúra. Včera odpřeje. Je, podívej. Tjo. To je. Co to tam je? To je nějaká knížka, kde je tu škola. To jsou oblaka. Meteorologie. To je mamice tvojí. Maminka má. Děkuju Ježíškovi. Káš, no počkej, ten to už vyndává. No krémám se, omazující. Krémám. Ale vajíčko. Víš, co je to? Moje vajíčko. Tohle je moje vajíčko. No je to jiný než u moši. Dobrý, je to ono? Řekni je. Tady mi dej krabičky. Řekni všechno to, co je tady na stole, co jsem ti podala, se mě bude hodit. No to je vidět, už si to tam dobavila. A tohle co? Všechno. Tak. Všechno se mě bude hodit. Dej mamince to vajíčko, jdi se podívat tamhle. Ještě tam Ježíšek něco nechá. No tak děkuju. No tak je Alžběta napsána. Koho to je teda Alžběty? Já. To jsem já. Tak si to můžeš rozbalit? Kde mám to? Mám, tak ti to bude muset